Ahoj, vítám vás u dalšího Rozkecána. Dneska je tady s váma velice překvapivě úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj, ahoj Vilko. A dneska pojedeme spoustu tém. Tohle vyjde na hlavním, viď? Doufáme, pokud to půjde, pokud nemáme ten strike, ale pokud to nevyjde na hlavním, i když to na hlavním vyjde, tak to je jedno, kde to vyjde, tak dejte stejně odběr Fotbal Netradičně Mini, protože momentálně tam jednak streamujeme, ale zároveň jsou tam i sestřihy úplně ze všech podcastů, takže krátký úryvky z každého podcastu Fotbal Netradičně Mini, krátký fotbalový videa, takže mrkněte určitě i na to, náš druhý účet. A co se týče dnešních tém, tak tam máme Alabu, zranění v Premier League, další titul pro Leicester, Haaland do Liverpoolu, bankrot Barcelony, a Mancini, Balotelli, titul pro ACčko, rekord Liverpoolu, Maradona v nemocnici, jubileum Ramose, lékaři a Ibrahimovič a návrat Moraty do národního týmu Španělska, takže 12 nabitých tém. A Vilko, ano? Začínáš první témou. David, Alaba, neboli Alaba prostě. Takže David prostě Alaba David. Je na odchodě z Bayernu Mníchov. Vedení německého klubu stiahlo ponuku na nový kontrakt potom, ako ju 28-ročný hráč s agentom neprijali do konca októbra. Alaba, ktorý môže nastupovať v obrane i v strede poľa, pôsobí v Bayerne už od mládežníckych čias a s výnimkou hosťovania v Hoffenheime v ňom odohral celú profesionálnu kariéru. Dostali sme odpoveď, že naša ponuka je stále nedostatočná, tak sme sa ju rozhodli kompletne stiahnuť. Znamená to, že na stole už nie je žiadna ponuka. Aspoň sa nám vyjasnili plány do budúcnosti, mrzí nás, že naše cesty sa rozchádzajú, ale pri finančných rozhodnutiach musíme myslieť aj na pandémiu koronavíru. Povedal prezident Bayernu: myslím si, že celé vedenie má rovnaký názor. Chceme, aby David zostal. Je to skvelý človek a špičkový hráč. Ale mesiace sa točíme v kruhu. A v určitom bode už musíme myslieť do budúcnosti. Potrebujeme teda vedieť, či zostane v Bayerne alebo odíde. Zmluva mu vyprší na konci sezóny a za Mníchovčanov odohral vyše 250 zápasov v Bundeslige. Vyhral 9 nemeckých titulov, dvakrát triumfoval v Lige majstrov. A ak vlastne zmluvu nepredĺží, tak môže odísť v lete do budúceho roka. Ja som si tú problematiku Alabu študoval, keďže práve dneska, keď streamujeme, vyšlo video na mojom kanáli práve o tom Alabovi. A on údajne odmietol ponuku v hodnote 11 plus 7 v nejakých bonusoch. Teraz mal 10. On ju odmietol s tým, hej, ako povedal agent, že je nedostačujúca ponuka a tak ďalej. No a chcel viac. Ako na jednu stranu sa mu nečudujem, že chcel viacej, pretože taký Boateng má už 5 ročnú zmluvu, hej, on podpisoval Boateng zmluvu v roku 2015 posledný krát a má, 13 miliónov. Ale zase tam je ten taký, dá sa povedať, že ale Boateng to podpísal v roku 2015 možno ako najlepší stoper na svete, alebo v top 5. No, yes. Alaba už teraz najlepší stoper určite nie je. Ani jeho pozícia v Bayerne nie je taká neohroziteľná. Proste sú tam noví hráči, nie je to už ani ľavý bek. Čiže na druhú stranu, prečo by mu dali dávať až 15? OK, ja viem, že sa financie nejako pohli od toho roku 2015, ale zase na druhú stranu je tu kríza, pandémia, hraje sa bez divákov. Ako rozprával, myslím, Štepan v tom streame, nie, že Bayern prišiel o 40 miliónov za toho pol roka iba na vstupenkách, alebo za 60. Čiže ani oni nemôžu teraz nejako rozhadzovať a dávať Alabovi 15 plus 7, keď jedine viac by mal iba Miller a Lewandowski, hej, čiže asi musí si uvedomiť, že to treba asi akceptovať, ok, neuvedomil si to a reálne k tomu dá teraz takýto plat. Jedine možno Juventus, ale podľa mňa aj ten bude obracať každé prachy, keďže dokonca dneska už vyšli prvé také špekulácie bulvárne, že vraj Ronalda nezvládajú a že proste sa ho pokúsia zbaviť. Samozrejme je to bulvár, iba nie je to ničím podlo... Jako skrz plat? No, zrejme áno. Toto je něco podobného, už jsem četl asi už v létě. No, okay, možná to být nějaký bulvár, nemusí, ale nesom si jistý ani toho Juventusu, prostě jich ta kríza zasiahla a ok. No, jasný, ale tam je právě problém, že v Juve je spoustu přeplacených hráčů. Ronaldo je takový, že on má samozřejmě brutálně největší plat, ale tak je tam brutálně nejlepší.
ale tam nejde ani o něj, ale tam jde spíš o ty Kedyry, Ramsey, Rabioty a tyhle střelce, který ve finále tyhle tři mají podle mě stejný plat jak Ronaldo, ale všichni tři jsou tam úplně zbyteční a jeden pořádně nehraje. Dobře, Rabiot jako hraje teďka pravidelně, šel výkonnostně nahoru, OK, ale víš, jak dlouho tam je a co reálně na tom hřišti předved, takže teďka jako dva měsíce hraje dobře, to je hezký. Ale oni mají spoustu právě těchto hráčů, kteří přišli na oko zadarmo do Juventusu, ale ve finále stojí obrovský peníze každý rok. Právě díky těm brutálně přestřeleným smlouvám. A Alaba, jako s takovýmhle platem bych ho v žádném případě nechtěl. To je úplný přestřel, kámo. 15 milionů ročně je totální úlet, podle mě. Zvlášť za obrancu, který prostě, OK, my ho možno radíme do ušej špičky na stopérovi, ale prostě aj tak. To je extrémny plat. Jasný. Akože to, že to dostal Boateng v roku 2015, no. OK. Ale za tejto situácie, akú máme vo svete, a za to, že proste reálne on si nemôže diktovať podmienky, pretože on není úplne na špici ako Boateng. Proste tam je Van Dijk, no, OK, keď je zranený, ale je tam Van Dijk, sú tam iní futbalisti. On nie je proste v tej ušej špičke, určite nie. Určite. No a ďalšia vec, čo mi napadla, že Juventus by ho teoreticky mohol vzať práve preto, že Buffon bude končiť, OK, Buffon už asi nebude mať veľkú zmluvu, pretože on sa vlastne vrátil z PSG, ale Buffon bude končiť, Chiellini sa opäť zranil a už má svoj vek a tam už reálne hrozí, že bude končiť s kariérou podľa mňa aj, respektíve, že mu Juventus neponúkne nový kontrakt. A ten bude mít brutálny plat. A Chiellini bude mať veľký plat, si myslím, aj ja. Čiže tam teoreticky, neviem, či aj Kedirovi práve nekončí ten kontrakt. Yes, končí, má no, posledný rok. On ich ešte trošku ošklbe, čiže tam by sa nejaké financie mohli uvoľniť a teoreticky ten Juventus by mohol dávať zmysel. Na druhú stranu, si Alaba a ty odídeš z Bayernu a ideš do Juventusu? Kámo, akože, kde sa pohneš? Nikde. V Lige majstrov sa nepohneš, no, to je jasná vec. To ne, akože nová výzva, víš, nová liga a tak dále a máš víc financí, jako podstatně víc financí, on dostane prakticky o třetinu víc by dostal v Juventusu. Ako jo, no ale aby sa nejako futbalovo posunul. Otázka zase, kam moc se chceš posouvat, víš, on v Bayernu vyhrál všechno. Ja viem, ale ja by som to rozumel, keby išiel, dajme tomu, do anglickej ligy a povieš, že áno, tak nová výzva, lebo proste anglická liga je výzva. Ale ísť z Nemecka do Talianska, čo ja viem, či je to až taký nejaký skok, ok, máš tam veľa tých tímov toho druhého sledu, hej, že Neapol a tak AC-čko a tak ďalej, ale za ideálnych podmienok Juventusu nedokáže ani jeden z tých tímov konkurovať, ani finančne, ani proste na ihrisku. Nehovorím, že teraz, ale v nejakom dlhodobom horizonte asi nie. Čiže čo ja viem, aby tá talianska liga bola až tak atraktívnejšia a podľa mňa ďalšia vec, že fakt tá liga nesadí každému. Takticky možno dozviazané, v obrane sa kladú vysoké požiadavky na tých obráncov, čo ja viem. Ale jo, ale myslím si, že pro obránce je to ako v pohode, to je složitý pro ofenzívní hráče, zvlášť pro ty šikovní jeden na jedného. Neviem, napríklad, ja som čítal rozhovor s Delichtom a on bol z toho akože hodne trošku tak vydrbaný. Povedal, že z tej talianskej ligy, že v Ajaxe to bolo také, vieš, že voľné proste, hej, že vieš, taký ten v úvodzovkách total futbal, vieš, a že tam zrazu prišiel, možno to bolo práve Sarim. Nevrajím, že nie, ale že proste zrazu také nároky, že tam sa hýba, že bolo to pre neho trošku také nové a trošku také chaotické. Na druhej strane zase Alaba dokázal hrať pod Guardiolom, hej, čiže... Tak ten už nebude mít problém nikde. Jako Alabu bych se nebál, to je extrémně inteligentní fotbalista, ví, co chce a tohle není otázka jako nějakých ambicí, tohle je čistě otázka financí, tam o nic jiného nejde. On nechce zůstat v Evropě, v top klubu, ale zároveň chce prostě víc peněz a není to o ničem jiném než o penězích. Tam, kdyby chtěl ambice nebo prostě třeba obhájit ligu mistrů, tak prostě on zůstane v Bayernu. Ale teoreticky on může letos obhájit ligu mistrů, víš, a odejít jako úplný král. Dvakrát za sobou ligu mistrů, čus. Víš, zase jakou bude mít motivaci, pokud by to letos... Já zase chápu, že chce odejít asi, protože ta motivace možná už tam nemusí být po těch letech. Na druhou stranu mohl tam skončit kariéru jako totální legenda, celou kariéru v jednom klubu. Čus. Ještě mi napadl další klub, kde by to vždycky mohl jít, a to je jakože City na ľavého beka. Vím, že Alaba už nie je prostě ten ľavý bek spred 5 rokov, prostě beka už asi nikdy hrať nebude, ale v City si to vieme predstaviť, ale pod Guardiolom.
tam by to no, jasně, dávalo zmysel, dá sa povedať. I keď Cancelo teraz hraje vynikajúco, ale ten tam dlho podľa mňa neostane na tom ľavom bekovi. A ak by Guardiola opäť začal hrávať tých svojich fullbackov v strede poľa, tak Alaba proste dokonalý nákup pre neho. Yes, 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 souhlasím, souhlasím. Hele, jdu... Jdu na druhou tému. V Premier League se zvyšuje počet zraněných hráčů. Trenéři žádají 5 střídání. Trenéři předních celků anglické nejvyšší soutěže volají po opětovém zavedení možnosti 5 střídání v Premier League. Důvodem je zvyšující se počet zraněných hráčů a náročný program mužstev. V závěru předchozí sezóny mohly týmy po restartu soutěže střídat 5x a mít na lavičce 9 náhradníků. Revoluční změnu pravidel oznámila FIFA po dlouhé koronavirové pauze, která zapříčinila nabitý kalendář a opožděné dohrání soutěže. Možnost 5 střídání platí celosvětově až do konce srpna příštího roku. O tom, zda mezinárodně platnou změnu pravidel využijí, se jednotlivé soutěže rozhodují sami. Na rozdíl od drtivé většiny předních evropských lig se po dohrávce uplynulé sezóny vrátil anglický fotbal ke klasickému systému 3 střídání a počet zraněných hráčů přibývá. Když hrají každý třetí den, začnou trpět. Proč to mají ve všech ostatních soutěžích jinak? Proč tady nemůžeme chránit hráče? Nedává to žádný smysl, stěžuje si Guardiola. Rozhodně by se to mělo změnit na 100%, přidává Guardiola. Doufám, že se to znovu zváží a zachováme se jako zbytek světa. Musíme při pandemii upravit spoustu věcí, vše je úplně jinak než předtím. Inteligentní lidé se přizpůsobí situaci ve světě, aby benefitoval fotbal i hráči, dodává Guardiola. Výrazné absence řeší i úřadující mistr z Liverpoolu, ten má na Marocce Van Dijka, Tiaga nebo Fabinha. Mělo by to být zásadní téma. Richard Masters nebude dobrým lídrem, pokud se mu to nepodaří prosadit, reaguje coach Liverpoolu Jürgen Klopp. Proti ponechání 5 střídání se postavili týmy mimo Big Six, jelikož se báli, že to gigantům v Premier League nabídne ještě větší výhodu. OK, co ty a 5 střídání? Len tak jakože dodatok. Guardiola kritizoval, mimochodem to jsem si uvědomil, keď jsem v neděli sledoval zápas Liverpool City, že Guardiola kritizoval počet striedaní a v zápase proti Liverpoolu tam urobili jedno striedanie až a chce 5. Klopp to kritizoval tiež, urobil 2. Čiže nevyužili ani 3, chcú 5. Ale akože rozumiem tomu pointu, že prečo to chcú a že to dáva zmysel. Rovnako tam Klopp sa ešte potom rozčuloval, že nie je možné, aby hral tým, to akože bránil Solskjaer a United, že hraje v stredu večer a potom bude hrať v sobotu o 12. Hej, že... A to je klasika, kámo, to je v Anglii, toto je v Anglii, ty vole, prostě o trojvice, jako kam na Anglii, že prostě jim tam, smysl, jim tam nakládal tam tomu BT Sportu a Sky, lebo oni vlastně ty práva, oni tam ty zápasy prehadzujú, že prostě mali by s tým niečo robiť a že už keď OK, že tiež hrať v nedeľu a potom hej, niekde v stredu, že je to vlastně to isté, ale že už keď sobotu, tak im to dajte aspoň kurva, neviem, na 18:30, veď sobotu sa hraje do 9:00, myslím, tak im to dajte na 9:00 ten zápas a reálne ty nemusíš skoro vstávať, môžeš to trošku natiahnuť a predsa tie hodinky rozhodujú, čiže potom vlastne no, Klopp kritizoval aj to, ale len tá poznámka, hej, k tým striedaniam, že, že chcú 5 a využili 3 dokopy dvaja. Čiže yes. To bolo také vtipné, no ale určite 5 striedaní. Asi áno, zvlášť v tom nabitom programe, ja som dneska čítal, že vraj Real má teraz po reprepauze odohrať za 32 dní, myslím, 10 zápasov. A to je za 32 dní, 10 zápasov. Proste každé 3 dní budú mať zápas. Čiže a už si teraz crazy, pozrieme, no. Proste, hej, len pravý back. Máš tam Carvajala out, Odriozolu out, teraz sa im zranil Valverde na mesiac, chápeš, a proste a ideš non-stop. Čiže... A nemáš tam koho dávať. A nemáš tam koho dávať, už Vázquez hraje pravého beka, reálne máš iba troch stopérov poriadnych, hej, ak nedátame nača. A takéto problémy vznikajú a to podľa mňa trošičku dáva šancu tým menším klubom trošičku uhrať výsledok v lige. A tiež to možno dáva aj opäť väčšiu šancu hrať týmom, ktoré majú fakt široký, ale fakt široký a kvalitný káder. Respektíve týmom, ktoré sa vykašľú na nejakú súťaž,
dajme tomu, ja neviem, Tottenham sa vykašľa na Európsku ligu a bude to drtiť iba proste v Premier League a povie, že môže Európsku ligu okašľať. No jasne. Čiže... Jo, to dáva smysl. Liverpool proste bude chcieť hrať v Lige majstrov, pretože tam sa točia brutálne, brutálne veľké prachy. Tam vážne som si pozeral ten, ako ten zoznam, ešte teraz nie sú diváci, tak aspoň tam chceš zarobiť, pretože reálne ty nemáš divákov, tak sa snažíš aspoň vydrbať tie peniaze aspoň na tých sponzorských hej, zmluvách a od Ligy majstrov sa snažíš vydrbať tie peniaze. Na druhú stranu ty potom strácaš v lige, lebo zas ty nemôžeš hrať reálne Maného, Firmina a dajme tomu Salaha proste non-stop. Musia oddychovať. OK, máš tam jedného náhradníka Žotu, ale vieš, a potom dáš tam Origiho, tak s Origiem proti Arsenalu nevyhráš. Možno nevyhráš ani proti Evertonu. A zrazu zistíš, že strácaš body a ten tým, ktorý má jeden zápas reálne za týždeň, možno aj dva, ale stále iba v tej jednej súťaži, takže to dáva a ty zrazu zistíš, že že nevyhraješ ani jedno a v druhom ani nedojdeš do 8 finále. Jo, súhlasím, súhlasím, no. Náročné, náročné, fakt náročné. Teraz sa Bayernu zranil Kimmich. Reálne, to náhrada v strede pola, kto? Jo, ale tak to nebolo žádný svalový zranení, tam do nej proste zajeli. Jo, vieš, ale proste v tom nabitom kalendári teraz sa reálne hrala Liga majstrov 3 týždne po sebe. Tak sa Liga majstrov nikdy nehrala. Začala v septembri, skončila v decembri. Teraz začala v polke októbra, v októbri a máme, hej, polku novembra a už máme reálne polku skupiny odohranej. A nehovoríme o tom, že ešte príde euro. Je to tak. No, to bude zajímavý. No, ako spoustu problémů korona přináší, je to tak. Pojď. Môže Leicester získať ďalší titul? Zverenci Rodgersa majú zo 7 zápasov 5 víťazstiev, z toho 4 z ihrisk súperov, čo je zatiaľ 100% zásah. A v Anglicku sa už začína špekulovať, či majú na to, aby zopakovali svoj šokujúci celkový triumf zo sezóny 15-16. Ľudia sa začínajú pýtať. Môžu vyhrať celú Premier League? Môžu. Ich výkon proti Leedsu bol devastačný. Bolo to potvrdenie toho, že sú naozaj dobrí. Myslí si Chris Sutton, šampión Premier League z roku 95 v drese Blackburnu Rovers a aktuálne expert na BBC. Zatiaľ sa o titule ani nebavme, v tejto fáze súťaže to nemá cenu, povedal Rodgers. Až v troch goloch Leicesteru mal prsty Jamie Wardy, klasika, pri prvých dvoch zásahoch si pripísal asistenciu a tretí gól sám strelil. Niekdajší reprezentant má priemer 1,33 gólu na zápas a celkovo na jeden gól potrebuje 68 minút. Celkovo mal podiel na 13 gólov svojho týmu v posledných 12 zápasoch v najvyššej súťaži. Leicester City aktuálne vyrovnal svoj najlepší štart do najvyššej súťaže v klubovej histórii. V sezóne 2000-2001 mal rovnako 15 bodov zo 7 zápasov, pardon. Čiže reálne Leicester má ešte lepšiu sezónu, ako keď vyhral ten titul v sezóne 15-16. V majstrovskej sezóne práve v tej 15-16 má Leicester po 7. kole iba 12 bodov za 3 víťazstva a 3 remízy, čiže ešte sú o 3 body lepší a rovnako prvýkrát sa im podarilo vyhrať každý zápas úvodných 4 zápasov vonku. Ich hra na súperových trávnikoch je mimoriadne efektívna. Súperom spôsobujú veľké škody, dodal Sutton. Má podľa teba šancu Leicester vyhrať titul? Jako šanci mají, ale podle mě to podobný jak u Evertonu, nemyslím si, tak že Everton se to stane. Tak Everton je podle mě už hrije trošku vonku. Ty teda z 3 zápasy, myslím, po sebe ztratili, dokonce možná je prehrali. Jo, jako neříkám, že se to nemůže stát, ale když se podívám na ten kádr, tak nevěřím tomu úplně. Mně tam prostě chybí ty křídla, no, to je asi jako největší problém. Koupili vůbec toho stopera? Koupili někoho na poslední chvíli, Fofana. Že jo? Jo, Fofanu vlastně koupili. Takže stopera má jako vyřešenýho, ale nemají prostě toho levýho krajního beka, že jo? Nebo vím, že točí se tam hráči, je tam ten Kastaně a tak, ale prostě Chilwell je velká ztráta. Za mě asi ne, asi ne. Ani vzhledem na to, na tu tému, kterou jsme rozoberali před chvílou, že prostě hrají iba jednu soutěž. Nemusí to nejako rotovať. Vieme, že aj v tej sezóne 15-16, kedy vyhral Ranieri, tak skoro vôbec nerotoval tú základnú jedenásku. Bolo tam proste pár zmien, ktoré robil, ale dá sa povedať, že základná jedenáska... Yes, ale musíš rotovať, pretože korona plus... Oni hrajú v Európe, nebo nehrajú vôbec? Respektíve možno v Európskej... Respektíve v Európskej lige možno, ale... Tak to je ako veľká výhoda. Ale tam vieme, že to nemusíš nejako hrotiť, vieš. Preto Leicester nemusí hrotiť Európsku ligu. No jasne. Já vím, že ne, ale Tottenham taky ne. A za mě, jestli si má vybrat, jestli Leicester nebo Tottenham, tak určitě Tottenham.
Já neříkám, že to nemůžu vyhrát, ale určitě pro mě jako není někdo, koho bych asi zařadil mezi ty kandidáty. No. Za mě jako Tottenham je takový černý kůň soutěže. No tak za mě Tottenham není černý kůň, za mě Tottenham jakože reálný ašpirant na titul. A i keď oni mají teraz až náročný los, že teraz se to ukáže, že ako na tom jsou. Lebo vlastně Spurs zatiaľ z velkých týmov porazili iba United. Takže nikoho z velkých týmov. Takže teraz sa ukáže na tom, ako sú reálne. Tak to som na to akože dosť vedavý. Ale reálne stále Spurs radí medzi tých akože ašpirantov na titul. A práve ten Leicester je podľa mňa taký, že čierny kôň. Vieš, ten Wardy proste dáva okay, brutálne. A keď sa nezraní, čo sa nezvykne, no, jasne. Tak vie ich podľa mňa potiahnuť veľmi vysoko. A nezabúdajme ani na Southampton, ktorému samozrejme verím asi najmenej, ale tí idú tiež akože riadne bomby a sú prví reálne, myslím aj. Myslím, alebo Leicester je prvý a Southampton je obod druhý, nejak takto to, ja som si to dneska pozeral tú tabulku, ale už som aj zabudol, že ako na tom sú. Hele, první je Leicester 18 bodů, na deleným druhým místě je Tottenham s Liverpoolem po 17 a čtvrtý je Southampton ze 16. A nemá nikto o zápas viac, alebo menej tam ešte? Jediný, kdo má o zápas míně Aston Villa, která má 15 bodů a pokud vyhraje, tak bude mít stejně jako Leicester. Aston Villa jde bomby. No, jo, což je jako crazy. To jsem reálně typoval, že zostupí toho roku. já taky, no. Ok. Ale jako Leicester verím, pro mě v prvej čtvorke zamiešajú karty. Určitě ano. Jo, v první čtyřce taky. Tam jako bych si dovedl... Tak už minulého roku jim to těsně ušlo. ...představit, že se to stane. Hodně těsně. Mm-hmm. Že toho roku... Hele, jinak teďka vyšla zpráva, o který jsme se bavili hned předtím, jak jsem rozklikával právě Eurofotbal, abych se podíval na tabulku. A 19.01, což je jako asi půl hodiny zpátky, tak vyšla zpráva. Navzdory několikanásobné kritice ze strany největších manažerských hvězd, jakými jsou Pep Guardiola či Jürgen Klopp, se pravidlo o počtu střídání v Premier League nejspíš měnit nebude. Řekl to šéf soutěže Richard Masters. V anglické, no to už jsme říkali, co tam je. Každopádně není to ofiko, je to tam nejspíš, není to jako potvrzený, jo, takže, ale je to z BBC, což jako je jo, docela celkom dobrý zdroj. Dobrý zdroj. Čiže se to nebude, ako no to dá, akože, proč by to už teraz zmenili, sezóna začala, podle mě tam už to neprejde, že by to zmenili. A keď si to ty slabší týmy odhlasovali, tak oni to určitě nebudou chcieť urobiť jednoduchšie právě pre tie lepšie týmy. Chápeš? Prostě 5 hráčov z lavičky, City pri optimálnom zložení kádru dokáže poslať úplne hravo. Máš tam dajme tomu Foldena, máš tam Ferrana Torresa, Jesusa, hej, keby nikto nebol zranený. Fakt tých 5 hráčov tam naškrabeš kvalitných. Horšie to dajme tomu už pri United a tak, ale prostě City, Liverpool 5 hráčov z lavičky dokážu vyprodukovať. Úplne v pohodičke. Mhm, ja souhlasím, no. Je to tak. Každopádně tvůj tip na umístění Leicesteru? Jako, nebo takhle, výš než Tottenham nebo níž než Tottenham? Níž je, na čtvrtom místě, za mě Leicester. Ok, za mě taky, níž. Níž jako Spurs. Ok, ale možno, no jasně, možno jasně, dva Spurs týždňa a už to bude úplně naopak, alebo tři. Teraz to bude lámať podle mě prospech Spurs. Že jak porazia těch silných súperov, tak mohli by být hodně vysoko. A už by sa reálne o nich začalo rozprávať ako ašpirantovi na titul. Schválne ešte tak rýchlo si chcem pozrieť, že koho tam oni vlastne majú. Ale neviem, či práve nemajú City oni teraz najvyššie. Ale víš co, to je práve to za mňa 8 zápasů absolútne neznamená. Jo. To je, ja proste aj nekoukám na tú tabulku, víš, to je proste zbytečný. Po 8 zápasech nevíš nic, akože. Ako je to pravda, no ale už... Vieš, napríklad pre takú Aston Villu má teraz 15 bodov po 7 kolách. Museli by to akože... No jasne, jo. Veľmi tak... postrať, aby zostupili. Akože brutálne. No to ani si nemyslím, kámo, akože. Úplne jasné, v pohode, že môžu, ale vieš, dolu. Tam ráta, že proste by museli mať takú sériu, ako mal kedysi Wigan. Alebo, bol to Wigan? Alebo Derby? No ale kámo, tyhle věci se ale dějou, to dost často to tak, nebo neříkám, že úplně nějak extra času, ale určitě už se několikrát stalo, že klub, který měl brutální nástup třeba prvních 10 zápasů a nakonec se stoupili, nebo těsně unikli se stupu. No víš, lebo keď pověš, že dajme tomu, že mali brutální nástup za 10 zápasů, tak dajme tomu, že mali 23 bodů, 22, víš, a to už je polovice, čo no, treba na záchranu. Už viac ako polovice. No jasně, okolo 20, no prostě, no jo.
Čiže tam už podľa mňa tých prvých 10-12 kol máš fakt dobrých a bavíme sa dobrých, dajme tomu, že máš okolo 25 bodov, tak to už si akože podľa mňa hodne závodov. To fakt by si musel... Tak kámo, ale 25 bodů jako mít za 10 kol je extrémně moc, když no, maximum je 30. Tak aj 22, tak aj 22 jako nebude mít nikdo za... Vieš. Lebo fakt to by si musel dostat... No jako jo, musel... kámo, ale i Leicester, kdyby teďka vyhrál oba zbývající zápasy, tak by měl 24 bodů za 10 zápasů a to by musel vyhrát následující dva zápasy a jsou první, kámo, 25 bodů to reálně jako už jedeš na titul, že jo? Ako jo, akože jo, máš ale pravím, že... Už by si musel dostať fakt strašnú sériu, ako niekedy malo derby, vieš, že malo proste 11 bodov, malo myslím derby v nejakom roku, v celej Premier League. A to už je proste, tam tie malé týmy proste dokážu nejaké zápasy povyhrávať, čiže... Mimochodom pozerám na program City, Tottenhamu, tak hneď po repre pauze majú City, potom majú Ludogorets v Európskej lige, potom majú v lige Chelsea, majú hneď LASK v Európskej lige, ďalej majú Arsenal... Potom majú zase Európsku ligu a potom majú Crystal Palace, o 3 dní Liverpool a o 3 dní Leicester. Kámo, za mesiac 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zápasov za nejakých 29 dní. to je veľký peklo. To je peklo. No. A no, akože je to prostě všetko veľké zápasy, vieš, keď si vezmeš... no práve, a to je ešte to, jak som říkal, ty týmy, se kterýma hrajú, tak to nebudou mít kluci jednoduchý. Jako jo, ukáže sa hodne, jak jo, na tom soubiem tohle měsíce, no to nevím. Haaland přestoupí do Liverpoolu, říká ředitel Salzburgu. Haaland se ustálil jako jeden z nejlepších hráčů na své pozici, a to už během svého působení v Salzburgu, nezastavuje ale ani v Borussii Dortmund, kam přestoupil v lednu 2020. V rakouském celku, kam zavítal v roce 2018, odehrál 27 zápasů, během kterých si připsal 29 gólů, což vedlo k jeho 17-milionovému přestupu do Dortmundu. Tam má u svého jména už 24 gólů. Salzburg se svou hvězdou musel rozloučit díky výstupní klauzuli v Haalandově smlouvě a spekuluje se o tom, že podobný případ by mohl nastat i při jeho odchodu ze současného celku. Dortmund by totiž mohl opustit za necelých 70 milionů euro. Vzhledem k jeho věku, schopnostem a potenciálu se tato cena zdá jako velmi výhodný obchod. No a Christopher Freund si myslí, že toho využije Liverpool. To řekl během rozhovoru se Sky 90 na slova Lothara Matthäuse, o tom, že Haaland by mohl jednoho dne zavítat na Anfield, sportovní ředitel Salzburgu řekl, to je místo, kde nakonec skončí. Může hrát pro jakýkoliv klub na světě. S jeho přístupem, vůlí a sebevědomím se v dalších 10 letech zapíše do historie evropského fotbalu. Nemyslím si, že se to stane. Ale jak se říká, možný je všechno. Myslíš, že skončí v Liverpoolu Haaland? Nemyslím si to, ale... takú trošku možno paralelu s Timom Wernerom, o ktorom sa tiež rozprávalo, že môže skončiť hocikde na svete. Jeden čas sa riešil Real, pamätám si, dlhodobo sa riešil práve Liverpool kvôli Kloppovi a myslím si, že práve spojenie Haaland-Liverpool je práve teraz práve kvôli tomu, že Klopp trénoval Dortmund, že preto vznikla toto spojenie, že to nie je na základe ničoho iného vytvorená špekulácia. Ale ešte chcem vrátiť k tomu Wernerovi, tak o tom sa tiež stále rozprávalo, že skončí neviem kde všade vo svete a nakoniec skončil v Chelsea a to by si človek možno pred pol rokom ani nepovedal. A to by si, typol by si skôr ten Liverpool ako Chelsea. Chelsea by ťa ani nenapadla proste. Určite. Ale Haaland má mnohem väčší meno než ako Werner. Určite áno. Len som chcel povedať, že tiež sa o Wernerovi písalo o hociakom klube. O Haalandovi reálne teraz sa baví, že už do Reálu by mohol ísť. Do City, do Juventusu, proste už sa špekuluje o všetkých kluboch a nakoniec možno skončí v takom, čo by si človek ani nepovedal. To si nemyslím. Myslíš si, že ten Liverpool nie? Tak ako Liverpool, OK, to ako je možnosť, ale nemyslím si, že on půjde jinam než do klubu s ambicí vyhrát Ligu mistrů. No myslím. Haaland, akože, další jeho přestup. Ja si myslím, že další jeho přestup bude Real Madrid na... Jako, myslím si, že prostě jeho další stanice bude Real Madrid.
pokud ne Real, tak teoreticky Paříž. Tak to snad ne. A nebo pokud by odešel z Juventusu Ronaldo, tak Juventus. Ale nikde jinde si ho moc jako představit nedovedu. Pak samozřejmě v Premier League taky. Premier League je spoustu peněz. Může klidně skončit v City jako náhrada za Agera, že jo? Jako, hovorí se ještě o Bayern. Může skončit v Liverpoolu. Hovorí se ještě o Bayerně. Nesmíme zapomínat ani na Bayern, ale to si myslím, že to je out vzhledem k tomu, jak pálí Lewandowski, tak podle mě další 2-3 roky nic takového řešit nebudou. A myslíš, že Haaland už prestupí toto leto? Dostane. No, jako nedivil bych se tomu vůbec, no. Ono hodně bude záležet, jak dopadne korona a tyhle srandy, víš, jak na tom budou kluby finančně. Ale úplně bych se nedivil, kdyby přestoupil už teďka v létě, a když ne teďka, tak 100% je to příští úplně jako určitě. Lebo víme, že dosa řeší Sancho. Samozřejmě uvidíme, jakou formu bude mít do konce leta, či o něho reálně bude záujem, ale ak by Sancho nadviazal na formu spred dvoch a aj minulé sezóny, tak už máš reálně Sancho, který neodišiel toto leto a všetci jsme to čakali. Čiže on bude tlačiť na prestup a myslí, že Dortmund nechá ujsť aj Sancho, aj Haalanda? Vieš, to je také... A takhle, u Haalanda nemají na výběr, protože má výkupku. Tam prostě se nemusíš o ničem bavit. Ta výkupka je taká, že ještě prostě. S otazníkom velkým. Jak to myslíš? No ta výkupka není nějako potvrdená, víš, oni se len špekuluje, že by tam mala být, ale ona není nějako. No, není ona je potvrzená, že tam je, jenom se neví cena přesná, ne? Já jsem tak čítal, že vlastně ta výkupka tam vraj je. Stále sa špekuluje o tých 70 miliónov, ale som nikdy našiel správu, že fakt 100% tam je. Podľa mňa, nemyslím si, že by Dortmund tam dal výkupku, vzhľadom na to, že za ako predali napríklad Dembeleho, za koľko chcú za Sancha, takže by tam dali výkupku. Tak oni tam píše cena 17 miliónov, ale vieme, že reálne bol ten prestup na 40. A že by tam dali výkupku iba o 20 miliónov väčšiu s tým potenciálom Haalanda. No. To si nemyslím, že oni by chceli Haalanda... Iba vlastně s 20 milionovým ziskom. Ale víš co? Může to být tím stylem, že tam se upsal minimálně, že ta výkupka třeba bude, nebo bude možný tu výkupku aktivovat třeba až po 3 letech. Víš, jak si myslím? Že i takhle může ta výkupka fungovat. Víš, že si řeknou, hele jo, ale musíš, nebo on přišel v lednu, že jo, tak 2,5 sezony musíš klubu odehrát a až pak budeš moc odejít. A myslíš, že takú malú sumu? Vieš, lebo práve reálne Haaland o 2,5 roka v Dortmunde, respektive o rok a pol. Jako jo, ale... Môže mať hodnotu 150, vieš. A on ho pustil za 60, to by proste tiež nebolo finančne nejaké správne asi. No nebylo, ale podľa mňa on by nešiel do toho Dortmundu, kdyby mu to neodsouhlasili. A je potreba mysleť na to, že pokud sa nepletu, tak Raiola je jeho agent, že jo? Raiola je jeho agent je jeho otec, ne? Haalandov. Není Raiola? Já mám takový pocit. No, je Raiola, nebo tady minimálně vidím zprávu, že Mino Raiola odmítl United. Skrz Haalanda. A já tak jsem nějak všude viděl. Tak potom mal nějaký viděl. Podíl potom právě na tom prestupe jeho otec, že tak to s tím vybabrali? Nevím. Lebo nevím, stále prostě při Haalandovi se rozpráva, že 20 milionů dostal jeho otec. Aha. Hele, to nevím. To jako nevím, jak to mají možná, jak to mají rozdělený tam, to fakt jako netuším. Víš, tam nemal také právo ten otec, jako mal kedysi Mendes na Falka. Nevím, či si to pamätáš, to ale možný. Mendes mal brutálně velký podíl na Falkovi a proto prestupil do Monaka. A Mendes na tom brutálně zarobil. Či tak to nebylo právě i s Haalandom. Je to možný určitě, je to jako možný, no. Je možný, že on prostě měl třeba právo na první přestup, víš, u toho Haalanda. No, alebo prostě, že byl jako keby jak majetkom nějaké firmy toho otca, alebo tak je to, čo si víš prostě. Jo, jako možný to určitě je, no. Možný to určitě je. Ale Raiola teda, pokud se to nezměnilo, protože ta zpráva je stará asi půl roku, tak by měl být jeho agent a na to je právě důležitý myslet s ohledem toho, že on už dávno počítal, že Haaland nebude v Liverpoolu dlouho. Takže možná, že by ho tam ani teda v Dortmundu, sorry. Takže by ho tam možná ani nedal bez toho, aby souhlasili s takovouhle klauzulí a dal by ho možná rovnou do toho velkého klubu.
Mm-hmm. Víš, takže jako nevíme, spekulujeme už, no, ale možný je všechno. Mm-hmm. Ale za mě prostě nedává smysl ta klauzula, no, vzhledem na, že podle mě, kdyby dali pri Haalandovi tu klauzulu aj na 100 milionů, tak těch 100 milionů by někdo zaplatil. Proč by dali takou nízku? A přece jen 100 no, a 60 je jakože dost velký rozdíl. Souhlasím, jako určitě. Jako ono se baví o 70, ne 60, že jo? A jako 70, nevím, tak, nevím. Za útočníka jako, je to prostě málo. Jako je, souhlasím, že je. Ale jak říkám, mohl tam být ten faktor, že jim řekli, hele, buď bude výkupka 70, nebo do Dortmundu nepřijde. A oni prostě s tím souhlasili skrz tohle. No. Mm, může být, no. Pre Haalanda každopádně skvěle, že šel do Dortmundu, vyhodil Paka. Jo. A prostě je tam útočník číslo 1, dává góly, hraje vynikajúco, robí si meno, výborná prestupná stanica, a takto si predstavujem prestup a zmýšľanie mladého futbalistu. Proste nejdeš do utrápeného United, ktorý ho chceli, ale proste ideš do klubu, kde vieš, že budeš hrať a kde budeš útočník číslo 1, kde budeš hrať Ligu majstrov pravidelne, budeš hrať, dá sa povedať, ťažké zápasy v Bundeslige, možno nevyhráš prvý 2 roky kariéry trofeje, ale potom prestúpiš do veľkého klubu, za ohromné prachy získaš ohromný kontrakt a povyhrávaš trofeje. Proste yes, souhlasno. Haaland vynikajúci ťah, žiadne trápenky v United ani podobné veci. Proste rovno do Dortmundu, zabehnutý klub, ktorý dáva šancu mladým futbalistom. Zvlášť keď ešte im patria, čiže nie je o čom. Je to tak, kluku. A poď máš ďalej. Nie, to je tvoja. Máš nejako to Gabča zle usporadala dneska. Kapča má zase anarchii. Barceloně hrozí bankrot. Podle španělských médií hrozí katalánskému velkoklubu v lednu bankrot, pokud se fotbalisté v čele s Messim nevzdají 30% ze mzdy, což by znamenalo úsporu ve výši 190 milionů eur. Podle deníku AS hráči se snížením platů nesouhlasí, ale jejich právníci už začali se zástupci klubu jednat. Atmosféru pomohlo uklidnit i rezignace neoblíbeného prezidenta Bartomeua a celého jeho vedení. Na dohadování však podle tisku nezbývá příliš času. Barcelona se dostala do finanční krize vinou koronavirové pandemie, během níž klesly příjmy kvůli chybějícím financím od fanoušků. Současný předseda řídícího výboru, který převzal vedení klubu po odstoupení dosavadního prezidenta Bartomeua, zdůraznil, že hlavním zájmem je finanční uzdravení klubu. Barcelonu však současná situace může finančně zasáhnout ještě více, pokud se Messi rozhodne neprodloužit kontrakt, který mu vyprší na konci této sezóny. Při takovém scénáři by musel klub hrající legendě vyplatit štědrý bonus za dodržení smlouvy. OK, tak to je hodně zajímavá informace, kterou jsme tady vůbec neměli. To je hodně zajímavá informace. Ako vyjadříme se k tomu, už keď si to pročítal, ale no. Urobíme o tom podcast s Honzom určitě. Určitě. Určitě áno, a ešte ja ho hneď mu vlastne potom to napíšem, aby sme to urobili, on už vlastne mal by mať jeden mikrofón, čiže super. Urobíme o tom určite podcast, ale len tak akoby mi to, vieš, že Bartomeu Messi ho nepredal, pretože proste vedel, že by to bol prúser, že veľký tlak by mal na neho. Na druhú stranu potom ti vyjde nejaká správa, že nemajú peniaze a on ho mohol reálne predať, dajme tomu za 100, možno aj 120, dajme tomu. Neurobil tak. Potom aj tak nakoniec skončí, rezignuje a nakoniec zistí, že ešte oni mu budú musieť vyplatiť nejaký bonus, keď ho proste keď dodrží kontrakt. Vieš? Proste fungování veľkých klubů, no. Či on si myslí, že, jako, co chceš že na to říct, ono tam to chcel silou mocou nejako udržať, že podpíše kontrakt a že by si tých fanúšikov nejako udržal, že bál sa, že tak ty vole, keď predám Messiho, tak už úplne budem za kokota. Tak jako teďka může ten klub reálně zbankrotovat, jo? Ale podle mě, myslíš, že ten bankrot je reálný? Nevím. To... Podle mě by se to dalo zachránit nějakou půjčkou, ale jako podle toho, jakým způsobem chodí finanční správy, že v létě museli nutně prodat jednoho hráče za 70 mega, což byl konkrétně výměna Artur Pjanic. A to bylo kvůli fair play, ne? Museli se... No jasně, bylo to kvůli fair play, ale to je jako první věc. Fair play jako je první věc, kterou museli zvládnout, ale už to naznačuje, že to finančně není úplně v pohodě. Tak finančně to není v pohodě určitě, to je myslím jasné. No. A reálně jakože nevěřím tomu, že zbankrutují, že to takhle víš, že to je rozdíl měsíce. Určitě si nemyslím, že když hráči nesníží smlouvy, takže v únoru Barcelona skončí, to je samozřejmě blbost.
ale myslím si, nebo mohlo by na tom klidně něco být. Víš, že v momentě, kdy se to podle mě takovýmhle způsobem řeší, tak oni nemůžou zase vypustit takovou informaci, aby hráči snížili plat, že hrozí bankrot a pak říct, že žádný bankrot nehrozil. To podle mě jako úplně nejde. Ale o tom zmrazení mzdy jsme se rozprávali už vlastně v tom podcaste s Honzom. Jo. Že už tedy sa tá správa riešila a bolo, že vlastne už tí právnici začali barcelonsky vyjednávať s tými hráčmi. Yes, ale furt sa to nepohlo, nebo žiadnu finální správu nemáme. No tak tam bol nejaký mesiac. No a ten podcast sme nahrávali tak 3 týždne, možno mesiac dozadu. Čiže podľa mňa je reálne už nejaký ten čas, že by sa to mohlo už aj nejako uzavrieť, podľa mňa. Jo, taky si myslím, no. Každopádně tohle je to, že víš, děláš přestavbu toho klubu, Messi ani nechce být v tom klubu, platíš mu 30 milionů ročně. Akože hlubom, ale bez bonusu. Kilo si za něj mohl... No, bez bonusu, dobrý, takže s bonusama pade, takže mu platíš 50 milionů ročně, kilo si mohl dostat za přestup a teďka mu dáš ještě nějaký bonus, a to je štědrý bonus za dodržení smlouvy. Jakože za to, že dodrží smlouvu, asi nedostane úplně 5 milionů, když dostává 30 milionů ročně. Kolik může být bonus za dodržení? Jen tak 10 může být určitě. Klidně další 20, že jo? No určitě. No 10-20 mega to zas. A kámo, to si reálně na 170 milionech euro. Jo. To je vlastně to, co Barcelona potřebuje. Oni potřebují 190. A to možná s bonusama a všema, to ve finále je 190. Takže to, co teďka řeší, mohli mít vyřešený už v momentě, jako samozřejmě to říká jednoduše, prodejme si ho. To je, jako, víš, že to se zní to hrozně easy. A zvlášť v pozici, které byl Bartomeu, že prostě na něho všetko valilo z každé strany a ještě by predal jedného z dvou nejlepších futbalistů v celé historii. No to by už úplně no, jasně. Ale on si za to sám už se také situace dostal. Jo, jednoznačně. Ale upřímně, pokud tam ten hráč nechce zůstat, tak jako by se z toho nějak dokázal vyvlíknout, nebo nějak by se to možná pochopilo, i když by fanoušci nadávali, tak si myslím, že z dlouhodobého hlediska by se to pochopilo, že on prostě zkrátka chtěl odejít a Bartomeu už si nezachrání to jméno. On už jo, prostě... A nemusel by možno vyťahovat ani tu finanční stránku, povedal by prostě, že Messi chcel odjít, ok, nepustíme ho zadarmo, 100 milionů by to City dalo. Protože jo, on chcel 700, hej, čiže... No, jasný, no. A 100 by, za to, 100 by si ty dalo za toho Messiho a možno by to trošku bolo, trošku by to možno zachránilo. Ale ako pravím, nemusíme ísť nejak ešte viac v tom montovať. Určite si pozrieme Honzu do podcastu snáď ešte tento týždeň, že by sme to aj mohli nahrať a on nám k tomu povie nejaké info, my sa popýtame, nejako to rozoberieme, ale budeme sa baviť fakt čisto iba o tých... O tých finančných veciach, možno to nebude klasický, že 2,5 hodinový podcast, možno to bude na 40, na 50 minút, ale je to dosť zaujímavé a zvlášť Barcelona má veľkú klubovú základňu v Česku aj na Slovensku, čiže a Honza je obľúbený asi náš host, čiže jednak on pobaví a jednak má aj brutálne dobré informácie, čiže... Súhlasím, no. Čiže to by sme určite mohli, ako ja hovorím, zbúchať ešte tento týždeň a asi by sa vám to aj páčilo. Čiže poďme ďalej, tréner talianskej futbalovej repre Mancini je sklamaný, že útočník Balotelli si stále nenašiel nový klub. Podľa jeho slov by bol totiž pre národný tým veľmi užitočný, OK. Je mi veľmi ľúto, že ho vidím v takejto situácii. V 30-ke by bol na vrchole technickej vyspelosti a bol by pre taliansky tým veľmi užitočný. Uviedol Mancini na adresu svojho niekdejšieho zverenca v Interi Milano a Manchester City. Balotelli v uplynulej sezóne pôsobil v Brešti, po zostupe klubu do Serie B sa však stal voľným hráčom. V uplynulom prestupáku si nenašiel nového zamestnávateľa. Za Taliansko naposledy nastúpil v septembri 2018, to už je vyše 2 rokov, a v 36 dueloch za reprezentáciu nastriedal 14 gólov. Neviem no, kde by si reálne Balotelli našiel klub? Akože aký klub by si našiel Balotelli? Možno opäť nejaký tým v spodných priečkach Serie A maximálne. Ja byť oni by som takého hráča už ani nebral. Ale teoreticky vieme, že Balo má meno, nejaká možno mediálna pozornosť by tam bola. Ale akože, čo by si robil Mancini v repre? Aj keby hral proste... Ja neviem, kámo. Čo by si robil v repre? On v septembri 2018 nebol v repre, vtedy myslím práve nastúpil Mancini, ak sa nemýlim. Práve to bolo po nejakom veľkom... Po majstrovstve sveta asi nastúpil Mancini, ak sa nemýlim. Asi jo. Jo, to bolo v lete, takže to dáva smysl, no, septembre po lete. Jo, čiže... Nevzahol tam... Aj tak proste už od toho septembra 2018 a to hral ešte v roku 2018 za Marseille?
Jo, jo, ve Francii hrál. Buď Marseille, Nice, nebo Nice. Lebo on tam prestupoval raz z Nice do Marseille, čiže buď tam, alebo tam hral. A viem, že mal tam akože dobrý polrok v tom Marseille, myslím. A aj v tom Nice začal dobre, a ho aj tak nevzal. Mm-hmm. Teraz, akože čo by robil? Cez Immobileho by tam hral? Alebo cez... Ja... Nechápu ten výrok, to je totální výstřel, to mi přijde, víš. To je úplně výsměch všetkým talianským útočníkom, že on reálně rozmýšlel, že Balotelli si nenašel klub, takže je to velká škoda. To je obrovská škoda. Kámo, radšej toho tankera Petaniu z Neapola by som si zobral, ktorý je sice vysoký, nepohyblivý, ale radšej si vezmem jeho, ktorý aspoň hráva ako tak pravidelne, ako Balotelliho z nejakej Breštie, alebo možno Boh vie, kde on ešte vôbec bude hrať. No, teď trénuje s nejakým třetiligovým týmom. No, kámo, neviem, či dnes zo Serie D, keď taká ešte existuje, asi až čtvrtá liga to je. Ok, je to možný, no. Jsem četl třetí liga, ale je možný, že to je i čtvrtá. No, prosím. Ale nějaká nižší soutěž prostě. On, no, já nevím. A zrovna, že ho chce Mancini, který prostě, kterému tam robil piruety v přípravnom zápase, to si pamätáš? Že sama brankára, on prostě tam piruetky si robí. No. Jo, to je ta to byl frátlák, jo, ne? To je ta technická vyspělost z Balotelliho. Teraz by zrobil dvě piruety by teda zrobil, keby šel sám na brankára. Technická vyspělost. Já nechápu, jak ho můžeš chtít po tom, co z toho měl v City, kámo. Kámo, nechápem ani. No, prostě. Kámo, podpalíš si koupelňu, prostě postaví ti velkou sochu a reálně tě jmenují nějakým patronom hasičov, alebo něco tak, já už si to nepamětám, ale prostě velkou sochu Balotelliho. Všade prostě Balotelli, hádže šípky po dorastencoch, prostě retard. Mario je král. Inak ja robím, akože, robil som video, že najväčší trolovia vo futbale a prostě Trolotelli tam nesmiel chýbať. Prostě... Byl první? Nebol to ako rebríček, bolo to, že 5 najväčších a potom to bolo, že zostavu najväčších trolov a prostě, okay. Vieš, Trolotelli je akože úplná legenda. Trolotelli, jako s Máriem bych chtěl pokecat, ty vole, to musí být hrozná jízda. Ale príde ti on až taký, že vtipný? Mně príde skoro taký, že hlupý. Myslíš? Já nevím. Já ne... Jako je pravda, já jsem ho nikdy neslyšel mluvit asi. Ale asi ani já. Ale fakt, jakože... udělal někdy Balotelli nějaký interview, ty vole? Já nevím, mně přišel... A ty mi čo navystrojal, jakože... Víš, on nemá také excesy, že já nevím, že šiel za ženami alebo niečo, ale on stále bol proste volovinu, jak dieťa proste, 15 ročné. No jasný, no. Ale jo, nejaký rozhovor tady dával. Že nevidel som s ním nejaké také vtípky alebo niečo, možno áno, ja neviem, ale že to ku mne neprišlo, ale práve on mi neprišiel taký, že J-Links. Jeezy Lingardo. Vieš, on mi prišiel fakt taký, že proste len vystrajal blbosti, pokuty a také veci. Jo, no. Ale zase na druhou stranu, okay, keď hádžeš šipky do dorastencov, tak asi je s tebou sranda, no. Asi jo. Jako záleží, jestli i pro ty dorastence, ale už je druhá věc. Ale nějaký rozhovor dal, teďka jsem našel na City, je přímo nějaký rozhovor s ním 16 minut, já si to schválně nechám uložený, já si popustím, jsem zdravý, co tam kecám. Že Balotelli je král. No každopádně AC Milan míří za titulem. Trenér ukrajinské reprezentace Ševčenko, jenž s AC Milan vyhrál v roce 2003 Ligu mistrů, poukazuje na to, že milánský tým je aktuálně ze všech účastníků italské ligy v nejlepší formě. Naposledy prohrál ještě před koronavirovou pauzou na počátku března a od té doby drží sérii 24 zápasů bez porážky. Nevím, jestli tohle je braný jenom v italské lize nebo ve všech soutěžích, protože oni teďka prohráli v evropské lize. Myslím, že to bylo ve všech soutěžích brané. Asi. Ok, tak v evropské lize teďka prohráli, no určitě. No, každopádně, samozřejmě mohou mířit na Scudetto. Je zřejmé, že Lega bude ještě dlouhá, ale jak dobře trenér Pioli dokončil minulou sezónu a to ještě lépe začal tu současnou. Bude důležité udržet nohy na zemi. Podstatné je, jestli se mladým hráčům kolem Ibry podaří zvládnout tlak, který bude na lídra tabulky vyvíjen, doplnil Ševčenko. V italské lize má na kontě 16 bodů za 5 výher a 1 remízu. Takže AC je teďka vlastně první, že jo, vedou italskou ligu. Myslím, že právě se to už aj zmenilo, ten bodový,
Alebo nezmenilo, lebo to... Ne, jsou pořád první, mají 7 zápasů, 17 bodů, druhý je Sassuolo. No, čiže vlastně získali jeden bod, lebo teraz remizovali, zachránili remizu. Jo. Toto je spred víkendu, jo. Z neděle, myslím, z soboty zpráva. Okej. Okay. Mm. Ja som, my sme sa aj stavili, nie? Ja som síce nepovedal, že vyhrá ACčko titul, ja som povedal, že to nevyhrá Juventus. Jo. Za tomu tak. Fakt verím, že takto stále aj bude. ACčko... Ja verím faktoru Ronaldo. Neviem kámo, skôr faktor Morata asi. Faktor Morata. že by rozhodl golem z offsideu vítězství o titulu. Je to dosť možné, ale nie reálne. Keď vrátim sa tomu Juventusu. Zaváhali znova a reálne ešte majú 3 body s Neapolom kontumačne, ktoré by neverím, že by získali, zvlášť tedy v tej forme, s ktorou hrali, že určite to proste neporazili by Neapol, minimálne x-ka, čiže tam toto sa ešte snad nejako vyrieši a ten zápas, síce neviem, či ho môžu nejako spätne odkontumovať, bodaj by. Ale proste tomu Juventusu neverím a neverím, že to vyhrá ACčko, ale kámo, Ibrovi to mega prajem. Ja ako taký, ale... Kámo, on keby v 39-ke vyhral titul s ACčkom po 9 rokoch skoro. Titul pre ACčko, Ibra v 39-ke, kámo. Bylo by to hustý příběh, jak bych mu to hrozně přál. Ale prostě Ronaldo je král, nemůžu prostě... Kdyby tam nebyl ten Ronaldo, tak to 100% přeju Ibrovi, ale prostě... Ne, kámo, Ibrovi to právě. Roncek tým, ne, no. Já chcem, že by Roncek odešel z Juventusu, tak něho nevyhraje. No to já taky, to já taky přeju, aby odešel. Něho nevyhraju. A pre Juventus by to bylo možná fajn, keby dostali facku od 39-ročného Ibrahimoviča, že možná by se spamětali už trošičku. Ale kámo, víš, jaký by měl Ibra ego, kdyby to vyhrál? By zbořil úplně všechno. Já bych se tak nedivil, když skončil kariéru. No, já taky ne. Lebo, ok, Ibra má na to ještě, že by v 40-ke kráľoval série A, já verím tomu, ale toto by bylo také prostě kantonovské zakončení kariéry, víš. Yes, prostě to jsou přesně takí hráči, že prostě Kantona mal 30, koľko mal Kantona? 31, keď skončil, alebo koľko? Jo, on byl blázen, kámo, on byl furt... Ako to bolo to šiaľe. Keď se koukáš na ty zápasy spätne, kámo, víš, tak to je, jak kdyby Agüero skončil minulý rok. Jo, proste to nedávalo zmysel z jeho strany, ale okej, skončil, dobre. Ale proste Ibra už má 39, jo, čiže to už je trošičku iné. A vyhral by titul po 9 rokoch pre ACčko. Kámo... Pop, to by bolo krásne, no aj to by som sa asi rozplakal, keby som to sledoval. Aj keby som sa smial z toho Ibru, lebo on by čo by tam on vystrahal, to by bolo niečo neskutočné. No kámo, ale dovedeš si tohle predstaviť ze strany Ronalda? On proste nemôže dovoliť, že prohraje tú ligu nad s Ibrou. No, jeho by... Víš, jo. Kámo, on by ho sežral Ibra. No a už teraz, keď kámo Ibra má reálne viacej gólov ako Ronaldo a už len to musí Ronaldo strašne srať, vieš. No extrémne, kámo, to jeho musí úplne vytáčať. Když má ty góly Immobile, tak sa to tolik neřeší. No. Ale Ibra, víš, že to je nieco iné. To je akože hodne Ibra, vieš. To víš, že to po chvíli už začnú zase pricházať vyhlášení, že ty zlatý míče mňa dostal to on, ne Ronaldo, víš. Také blbosti, Ibra, vieš, také ty srandičky, vieš, že ja som najlepší futbalista celej histórii a pozrite na mňa, tu góly ještě více jako on. Tak jak to mají ale gólovi? Ale nemají takový rozdíl, on Ibra má 8 a Ronaldo 6. No ale aj tak prostě, kámo, víš, to je prostě Ibra. Jako je to šílený, kámo, jako je to úplně blázen ten Ibra. Já stále tvrdím, Ibra, to je prostě legenda, na něho nemá nikto. Jako Ibra je král, no. To je. O tom žádná. O tom žádná určitě, kámo. Ale tím, co dělá, teďka ho cením ještě víc a víc, protože on měl dobrou kariéru, ale jsou tady jako několik útočníků, který byli mnohem, mnohem lepší během celé kariéry, protože Ibra jako reálně do 30 nebyl nějak úplně, víš, nedal bys ho na úroveň Anryho třeba. Do 30 let. Anry, asi ne, on jakože byl vo velkých klubech a tak, ale prostě nesypal tam také šupy, že teda skáže se to na 30 právě. Kolů, no právě to určitě. Ale zase mal no, aj 20, se... víš. 20 gólov na útočníka, dáme tomu v sérii A, není málo, víš. Ok, vím, že teraz Immobile dal 30 a tak, ale pro mě, keď dáváš každý rok 20 gólov v sérii A, tak jsi velmi dobrý útočník, víš. To jo, ale mě by schválně hele, zajímalo, já se schválně koukám na statistiky Zlatana, to tady otevírám. A schválně jako góly Zlatana, jo.
Ale choď po sezónach, aby ma zaujímalo, že koľko reálne strácal, dajme tomu v sezóne v AC-čku alebo v Interi, keď bol, že koľko strácal na tých najlepších strelcov. Vieš, že ja si otvorím tú súťaž, že série A a dám ten konkrétny rok. OK, tak dej 6-7 rok. Takaj to bol v akože Interi? Inter, no. Ešte mi je starý logo. Podstatná informácia. Ja už sa to staré logo aj pamätám. No poď, počkaj. Tu sú nejaké League Table, Top Goal Scorers, no som tam. Máš rok 6-7, jo? Jo, vidím, Ibra 15. Jo, byl první? Nebol první, bol 10. A první měl kolik? Francesco Totti 26, ale druhý mal 20. OK. Další rok má 17. Čiže len pretočíme ďalej. 7-8. Najlepší strelec mal 21, Del Piero, Trezeguet 20, Borriello 19 a potom bol Di Natale Mutu po 17. Čiže no, Ibra bol štvrtý. Zase... Štvrtý bol reálne ako. No, štvrtý, ale na deleným míste. Ale zase prvý iba 4 góly, vieš, a bol to Del Piero. No jasný. Potom měl teda výbornou sezónu, měl 25 gólů. To je v 8-9. To byla by the way první sezóna Mourinha v Interu. Najlepší strelec celé italianské ligy. Milito 24, Divayo 24, Gilardino 19, Kaká 16, Pato 15, yes. Cavani 14 yes. V Palerme. No, pak byl v Barceloně, že jo, tam to bylo neúspěšný, tam měl 16 gólů. Môžeme to pozrieť tam, to je 9-10? Jo, 9-10, no. To bolo, když Inter vyhrál Ligu mistrů práve. Hned co odešiel. Tedy, to bola tá asi tá Messiho šialená sezóna, mám taký pocit. Alebo nie? Nie to ešte možný. Nebolo. Nie. To... Ja myslím, že to nebolo s Ibrou v týmu. Ale je to dosť možné, že to nebolo s Ibrou v týmu. Ale už začínal vystrkovať rúšky Messi. Ale podľa to určite kam bolo pozdiec. Jo, asi nebolo 9-10. To je třeba 4 roky podľa mňa, 5 možná od toho. Ibra bol 6, mal 16, Forlan 18, David Villa 21, Romcek 26. Messi? 34. Že reálne Messi ho dvakrát tromfol. Dvojnásobne. Aha. To je dosť. No a potom měl sezónu v AC-čku 10-11, kdy dal jenom 14 gólů, ale asi nemusíme takhle úplně sezónu po sezóně, bychom tady byli hodinu, ale prostě měl sezónu v AC-čku, kdy dal 14, pak tu další v AC-čku 28, což je super. To je 11-12, to si chcem pozrieť. OK. A choď ale klidně rozprávaj, jenom tak si to chcem zo zajímavosti. Yes. Potom ve Francii měl 30 gólů, 26 gólů, 19 gólů a pak 38, což bylo úplně to peklo, to si pamatuju, měl brutální sezónu. Pak v United 17, no a pak ušel do Ameriky, tam to moc jako nepočítám. No. Mimochodem, no ale 11-12, každopádně spoustu... 11-12 nejlepší no, strelec. 28, Milito 24. Yes. Ale víš, že reálně tady měl spoustu sezón, ve kterých nedal ani těch 10 gólů. Teda 10, 20. 20, určitě ano. Ale fakt jako hodně, jako když, já když spočítám... Ale stále mal 15 jako, aspoň, je? No jako jo, ale kámo, 15 gólů, víš, jakože když to srovnáš prostě fakt s těma top hráčema, víš, 15 gólů, kámo. Ale zase, keď z toho vímeš, to působení v Barceloně, které bolo, aké bolo, jo, že dajme tomu, že tu Barsu tam nějakou rátať nemusíme. Ale kámo, Barsu dobře, ale to byl jeden rok a měl tam 16 gólů, jakože víš co. To je jako dobrý, ale i když to dáš pryč, tak stejně. Tak schválně, já to spočítám, jo. Od sezóny 6-7, a to jsem ještě jako mohl počítat i sezóny předtím, že jo. V Ajaxe. Tam jako byl v Juventusu 2 roky a v Juventusu měl nejdřív 16 gólů a potom 7. Sezóna 4-5-16, sezóna 5-6 měl 7, jo. A když to budu počítat teda od té doby, co přišel do Itálie, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 7 let v Itálii, potom 8, 9, 10, 11, dobrý. 11 let z United, 12 let, jo. 12 let v těch soutěžích, to znamená, a kolikrát neměl ani 20 gólů, tak máš 1, 2, dokonce jednou i v Paříži měl 19, ty vole. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7. 8. No, takže a teďka kolikrát měl, že 8 neměl, nad 20 a 1, 2, 3, 4, 5. No, takže to je 9, nebo 8 a 5 jsem říkal, 13. To máš 13 sezon a z toho 5krát měl nad 20 gólů a 9krát měl pod 20. Víš, a to není dobrý podle mě. No, oh, sorry, 8krát. 8krát pod 20 a 5krát nad 20. Mm-hmm. To za mě není jako dobrá bilance, ani náhodou, jakože. To je prostě jakože, a hlavně ty nejlepší sezony měl až fakt po té třicítce. Mm-hmm. Víš, že on podle mě hrozně dlouhou dobu byl Ibra tak jakože overrated skrz právě ty keci, že jo? A on všude jako vyhrával. Ale myslíš, že má ty keci dobře. Až tak už skoro vtedy? Jako mně přijde, že je měl vždycky, jenom s věkem se to stupňovalo. Tak je pravda, že asi dajme tomu, že Zlatana nějakou vyjadrňami, dajme tomu v roku 2008 nepamätám. No to ne, kámo, ale on vždycky tam pouštěl jako jízdy. Teď já si pamatuju, jak když ještě byl v ACčku, tak on tam měl takové ty, že jak i při těch oslavách kopl Kasána do hlavy snad, když vyhráli titul nebo něco takového. To si pamatuju úplně, jak při rozhovoru, víš, ho nakopl do hlavy prostě a něco řekl, že nevím, co mu tam řekl, ale prostě nějakou úplně jízdu jak svině. Mm. A v Barse si pamatuju, víš co, Barsa to je 10 let zpátky, když byl Barcelona, já tam si pamatuju, tam dával hrozný jízdy, jako. Mm-hmm. To je jako 10 let. No, keď si to podáme teraz útočníkmi, hej, že dáme tomu, že Aguero má skoro stále 20-ku. Mm. Hej, tak v premiérni. Je to rozdiel asi, ale zas pozrieme sa to si z druhej stránky, že stále si držal tú úroveň. OK, niekedy vystrelil vyššie, ale stále tam bolo aspoň, dajme tomu, v priemere tých 17 gólov za sezónu. Že to zase není, hele, No jasně, za mě to je top, ale nemůžeš ho právě pak dávat na úroveň úplně těch, jakože teď už můžeš za to, že co dokazuje takovou dobu, jo. Teď už mu je 39, tak to už je něco jiného, jo? Ale za mě to zachránil právě v těch posledních letech, protože já ho extrémně cením i za United. Za to, jo. Že dál 17 gólů v United, tak to je podle mě brutálně. No právě, víš, to je výborné číslo, to se nezdá, ale 17 gólů v Premier League v takom veku je brutálně. A v takovém rozpoložení toho klubu, jo. To je jakože prostě to stejný minulý rok v ACčku, 10 gólů, za toho extrémně cením, jakože 18. Kolko jich dal? Kolko jich dal? 10. Co jsem ti povedal? Kolko jich dá? Víš, že? No, trefil si o jeden, no, jsi říkal 10, já 9. Nie, já jsem, my se stavili, že ty si povedal, že nedá ani 8, myslím. Fakt? No, ty si povedal, kámo, brutálně málo. No, je to možný, no. A, no, ale nedivím se tomu, kámo, já jsem mu fakt nevěřil prostě, zvlášť v ACčku, to je právě pro toho teď extrémně moc cením, že to, co dělá teďka v ACčku, je pro mě úplně to, co udělal během kariéry, tak za mě to překonalo prostě teďka v ACčku. Protože v takovémhle věku a v takovém rozpoložení toho klubu, tak to je totální smysl. Ale ten efekt na klub, to nejenže dává góly, ale celé ACčko je popičí futbal, jakože brutální futbal hraje ACčko. Souhlasím, to je úplně neuvěřitelný až no. Čiže klobuk dole Zlatan, já ho prostě budem stále cenit, za mě Ibra, vždycky, keby si měl vybrat, já nevím, dejme tomu, troch futbalistov, ktorých chcem stretnúť, alebo tak, proste Ibra bude stále úplne, úplne na vrchole. A je mi veľmi ľúto, že keď som bol na United, tak som ho nevidel. Že sa vtedy už bol vtedy, myslím, zranený a to ma akože štve brutálne. Potom prišiel do ACčka, tešil som sa, že ideme do Milána, boom, korona. Je to tak? Je to tak, no. Liverpool vyrovnal takmer 40-ročný klubový rekord. Tým doma na Anfielde neprehral už 63. zápas po sebe. Rovnaká séria sa Liverpoolu podarila aj v rokoch 81-83 v ére trenéra Boba Paisleyho. Súčasný tým nemeckého kormidelníka Kloppa bude môcť vytvoriť nové klubové maximum 21. novembra v dueli s Leicesterom. Liverpool sa stal iba druhým týmom v histórii Premier League, ktorý v troch po sebe idúcich domácich vystúpeniach inkasoval ako prvý, no dokázal zvíťaziť a predtým sa dokázal takýto podobný kúsok Blackburnu v roku 2000. No a 2009, pardon. No a Klopp povedal: "Základom všetkého, čo robíme, je charakter tohto mužstva. Hráči nemusia byť v najlepšej forme, no sú pripravení hrať každé 3 alebo 4 dni. Musíme však dbať na to, aby sme chlapcom pomohli udržať si kvalitu. Keď si pozriem počet zápasov, ktoré musíme zvládnuť, je to naozaj náročné." Ako pekná bilancia, myslím, že na
Rekord im stále ešte chýba. Rekord má, myslím, stále Chelsea s Mourinhom. A to je, myslím, skoro až 80 zápasov doma neprehrať. Ak sa nemýlim. Je to možný, no. Ak sa nemýlim, že ten rekord je brutálny. Rekord má Mourinho. Kamu... A hlavne Mourinho to přetáhlo potom ešte do Interu, že jo? A on neprohrál už v Porte, kámo, pak neprohrál ani jednou v Chelsea, v Reále, a pak až do Interu. Kámo, on to až do Reálu potiahol. No, ja vím, v Reálu pak myslím, že v první nebo ve druhé sezóně jako prohrál. A práve, už, no, a práve nevím, že to bolo s takým úplne že smiešným týmom, že nejaké Rayo Vallecano, myslím, alebo sami tak vidí, že také časy to bolo. No, ale on to měl snad 5 let, nebo jak dlouho, možná i díl Mourinho, možná určitě, i 6, nevím jak dlouho. To mal. Jako, tak len keď si vezme, jako to bolo úplne neuvěřitelné. Že v Chelsea, dajme tomu, že prišiel v roku 2004, tak hoc aj keby v roku 2005 neprehral, hej? Od roku 2005 keby jo, to prehral. Jenom k tomu doplním, že to bylo jenom ale v lize. Tam se nepočítali zápasy v lize mistrů. Tak jasná, že majstru by prehral, lebo však nevyhral vlastně od 2-0-4 od Porta až do 11 nevyhral Ligu majstrů ani raz, čiže tam logicky nejaký zápas asi prehral doma, jo? No jasne. Tam je veľká šanca, tým pádom teoreticky nemusel, ale je tam veľká šanca. Čiže no, reálne, už keď nevyhral od roku 2005 v tej Chelsea, hej, alebo 2004, tak ťahal to jo. V Chelsea, v Interi. Kámo, to je, on to reálne možno ťahal aj 7 rokov. Ja neviem, jak dlho, ja si nepamatujem, myslím, že to je 6, ja som mám v tej knižce, jak som to psal, ale nepamatujem si to úplne. Myslím si, že v Reále to padlo, ja to mám tak zafixované, že v Reále to padlo. No ja vím, že to v Reálu padlo, určite, to vím, akože. A to v Chelsea bol do roku 2006? No ale on už to měl v Portu, kámo. Že on to ťahal už od Porta? Yes. Hele, v Portu, a teďka si nejsem jistý, jestli to byli, protože on tam byl 2,5 roku v Portu. Jo. A teďka si nejsem jistý, jestli to mám, ale mám takovej pocit, že tu první sezónu prohrál jeden zápas doma. Mm-hmm. Ale však počkej, já to najdu, já tady někde budu mít tu knížku, já to někde otevřené. Dej mi chvilku, jasné, nevím, kde to mám teďka uložené. No klidně můžeš to, můžeš o tom pokračovat, protože já nevím, kde to mám uložené, tak mi to možná bude trvat chvilku, než to najdu, víš vůbec. Čo o tom rozprávat, no víš, čakám na to... A schválne, ty hľadaš knižke a ja sa pokúsim to nájsť rýchlo na internete, možno niečo nájdem. Hele, počkej, už to máš mám, na... Mám to už. Kámo. Hele, už to vidím, no, mám to tu. Koľko rokov? On neprohrál v Portu. Ja mám presný počet, akože, rokov. Hele, to nemám, ale vím, že nebo tady podľa toho, co tu koukám... To mám rozepsaný jak retard, tady to mám v heslech, ale no doma tady vidím, že doma jenom dokonce v tom Portu ten první půl rok prohrál dvakrát v Portu, ten půl rok. V té celé sezóně... A víš, kedy to bylo, kedy prohrál posledníkrát doma, kámo, v lige? No počkej, jenom tuto tam jenom... On ne, že neprohrál celou sezónu doma v tom Portu, mm-hmm. ale on měl dokonce jenom jednu remízu za celou sezónu doma, jinak všechno vyhrál. Jo. No, takže on v Portu dvě sezóny, nemám tady napsanou tu druhou, takže si nejsem jistý, jestli to je i ta druhá, ale mám tady 2-1, 2-2, což je ta polovina, tak tam dvakrát prohrál ano. A potom v té další sezóně tam raz. Mám, že ani raz. A v tu další tady teďka nemám napsanou, protože to bych musel někde hledat. Víš, kolko to bylo reálně? Tak tomu bylo asi 7 let, ne? Viac. Kolik? Od 16. marca 2002 do 2. apríla 2011. 150 zápasov. Kokot, ne. Jo. A prehrál proti Sportingu Chichon. Respektíve asi Chichon, alebo neviem, ako sa číta. To si viete, čo myslím. A bolo to v roku 2011 tak proti Sportingu Chichon. Ty vole, 1-0 prehral doma. S takým, kámo, všetkých proste, vieš, máš tam Barcelonu, máš tam United, Arsenal, vieš, v tom čase proste nadupané týmy. No jasné. A on proste, on to prehral. Se Sportingem, ty vole. Kámo, ale od 16. marca 2002 do 2. apríla 2011 akože doma rekord, ale asi v rámci ligy teda stále. Hej, áno, v rámci ligy. Niekde píšu 151 zápasov, niekde píšu 150. Každopádne 9 rokov neprehral doma. Kámo, to je husté, proste to je... Ty fíčo, to je masakra, jak si vidie, no. To je ostrý, no.
To je až neuvěřitelný, a ale... A v Chelsea je to 86 zápasů. Čiže stále Kloppovi chýba... O 63, povedal jsem kolko? 23 zápasů, čiže to ještě jedna celá sezóna a viacej. No ale počkej, ale tady v Liverpoolu, on tady není napsáno, že v Liverpoolu, to je v lize. Vzhledem k tomu, že vyhráli... Je tam napsáno, že tým doma na Anfieldě. No, právě, takže to jsou i podle mě i pohár a i evropský poháry. Myslíš? No nevím, tak není tady psáno v Premier League, to je dost podstatný, jakože. Což může být oboje, no to nemáme tam plnou informaci prostě. Může to být v lize, ale může to být i ve všech soutěžích, no. Protože oni teoreticky mohli v těch, víš, že i v domácích pohárech mohli třeba vypadnout na venkovním hřišti, anebo po penaltách. A když vypadneš po penaltách, tak vlastně si remízoval, že jo? Asi to bude, lebo mám tu akože správu z 8.9.2020. Mhm. A že vlastne to sú dva mesiace, dajme tomu. A že píše, no, že zlomili rekord v lige na 24 zápasov v rade. V lige. Jo. Čiže to bude asi vo všetkých súťažiach. Jo, tak to bude vo všech, no jasný, no. Mhm. Jo, vo všetkých. A vravím, Mourinho to mal iba v lige. Jo, to je úplně šílenec, kámo, no, to je prostě úplně jiný svět. Úplně. Mourek byl fakt král a... Stále je, stále fandím, je. Fandíme mu, aby letos... S Tottenhamem. Letos, ty vole, Mourek. Musí to tam dát, kurva. Musí to prostě vyhrát aj Mourinho, aj Zlatan. Vtedy to bude uzavretý kruh, kámo, uzavretý kruh. Ty vole, kdyby v jednom roce vyhrál jak Mourinho, tak Zlatan, kámo. Kámo, ja sa teším na Mourinho, proste opäť perlil na Instagrame, ale že brutálne perlil na Instagrame Mourinho. Tak no, dúfam, že keď vyhrá titul, že dočkáme sa niečoho podobného. Zas tam proste dával nejaké teraz posledné dva príspevky úplne akože hlody. Ja som mu tak komentoval. Ja som mu taký nejaký príspevok komentoval práve teďka. Neviem, či práve rovnaký sme nekomentovali, ale proste takú úplnú... Hele, jo, ten s těma bramburkama. No. Nebo co to má? Jo. Tu to vidím, že když vyhraješ, ale nehraješ zrovna nejím. Jo. A on tam sedí, víš, takový, že zavřené prostě, oči a dává tam bramburky. On někde na té fotce vyzerá vtipně a potom si představíš, jo, ako to pově on. Stačí si to prečítať. Aha, no jasně, jo, jak to povíš. Stačí si to prečítať, ten popisok, ale pově si to tým Mourinhovým hlasom a ako to pově, no, jasný, a už se směješ prostě. Kámo, to je úplně v piči. A jo, a mám to tady hned, no, mám tady tvůj komentář, ten tam máš, jo, Jose, ty si jinde. A já jenom, že krála, smajlíky plný. Kámo, úplně, že, král. Cíf, to. A ten další, kámo, co to tam dává? Že si tam... Je, ďalšiu tiež dával čist... niečo, nepamätám si už čo, ale dával niečo. No tam to... čistí ty vole, hey, niečím ručníkem čistí boty. Jo, a pak tam tancuje ty vole. Kámo, Mourek je král prostě. A ty tady dával nějakou jako reklamku, no. Smart jako investor a jo, nice guy. By the way, víš, hele, víš proč? Víš, proč si Mourinho vrátil Instagram? No. Víš nebo ne? Kvůli tomu smart investor, nice guy? No nevím, jestli konkrétně kvůli ním, ale řekl kvůli nějakému sponzorovi. Tak myslím... Že to po něm chtěl sponzor. Tak myslím si, že to je to, lebo on teda se na YouTube objavuje v reklame na nějaké investice a on tam rozprává, že successful manager... Smart investor, nice guy. To tam akože povie v úvode tej reklamy. A potom reklama pokračuje ďalej a myslím si, že to je práve na nejakú akože tú investičnú alebo akú firmu, vieš, že Mourinho ich tvár. A rozpráva tam tak, že successful manager, smart investor a potom, že nice guy. Také je tam jeho to heslo, vieš, a povie to tým svojím hlasom, tak to je proste, on to povie po piči. Kámo, ja si to jdu pustiť, počkej, ja ho fakt miluju, Mourinho, tyho, to je hrozný kámo. A on tam to povie, a potom tá reklama... Jak sa to menuje? Daj si iba, že Mourinho, podľa mňa, že akože reklama, že ad, podľa mňa, aký to nájde. Lebo to je teraz taká reklama, že fakt ten Mourinho, on má ešte to top 11, ale toto je taká reklama, ktorá fakt teraz stále beží. A nevíš, jak sa to menuje, pretože nebo... Ja to skúsim nájsť. Já tady vidím právě to top 11, ale nevím, jak se jmenuje. Počkej. Už to mám. Who do you want to be? No, to tam prostě.
Kurde, to je král. A už podal tu vetu? Jo, ale já se koukám celé. Víte, to je buch, ty vole. Tak myslím si, že práve, že to je ten sponzor, ktorý to po ňom chcel, pretože to je taká reklama, ktorá sa teraz objavuje na internete akože často, takže neverím, že to bude to Sports Eleven alebo niečo, ale že to bude práve tento sponzor, lebo tá reklama je možno koľko, mesiac na internete, možno ani nie. A práve toľko je cca aktivita Mourinha, vieš. Kámo, to je proste buch. Ale ten úvod stále najviac páči, že successful manager, vieš, že jo. A potom, a dokoukal to někdy až do konce? Asi nie celé, nikdy sa vlastne to už. No a teďka on na konci, že chceš být jako já? Můžeš. Musíš ale tradovat XTV nebo no, XTB. Počkej, já si dopustí ještě jednou ten úvod. Víš, jak tam ty novináři a on jenom, jo, víš, tak to rukou jenom, že jo, jsem tady. A ako sa volá tá reklama? Že ako si to našiel, Mourinho? Who do you want to be? Ty vole, je to kurva. Že ako si našiel tu? Hele, našiel som tam, proste dal som José Mourinho advertisement. A našlo mi to nejakou polskou tu, XTB Polska, ale je to v angličtině jenom s polskýma titulkama. Proč? No, lebo som mi to chcel pustiť a ja, vieš. Kámo, to je fíči úplne. To je úplne konalý, ty vole. Mourek, ty vole. Kámo, jeho bych chtěl hrozně moc potkat Mourinho. Asi, hej, já kdybych si měl vybrat jednoho člověka, tak já si vyberu asi fakt Mourinho. Možná i radši než Ronalda, kámo. Hmm? Že z hráčů určitě Ronalda, jako 100%. Ale kdybych si měl vybrat jednoho jako komplexně hráče a trenéři, tak já bych chtěl fakt asi Mourinho, ty vole. To fakt? On je prostě úplný bůh. Nevím, jakože no, nevím, ale... Ale nevím, jako z trenéru 100% Mourinho. Kámo, teraz som to povedal, nice guy, vieš, ty novinári, on sa tam pozerá, to je hrozné. Jo. Ja neviem, kámo, ja si Mourinho hodne vysoko v rebríčku, ale pre mňa to asi stále Ferguson. To by som sa asi rozplakal, keby som ho videl. No. Môžem skrz to finding je toho United a tak. Mourinho úplne možno, že fakt tretí by bol Mourinho, alebo druhý možno ešte pri tým Zlatanom. Ale Ferguson, kámo. To... Nejako je pravda, že Ferguson kámo, to by bolo ako no. To by som na tú fotku, to neviem, to by som, neviem, všade by som mal vyvesenú, celú tapetu by som mal všade proste, to by som úplne bol z toho... Jako to je pravda, no, proste ty vole skrz to United, jo, i teďka mám husinu, vole, ako tomu. No práve, vieš, proste fotka s Fergusonom, to je také, že tuá, vieš, proste... ja Fergusona stále, to mňa platí. Jo, to máš asi pravdu. A keby som... Ale s kým bych chtěl strávit jeden den, a kdyby si řekl, že s kým strávit jeden den, 24 hodin. Tak Mourinho, kámo, all the way Mourinho. Tak hej, lebo Fergusona by som nerozumel ani pol slova, vieš. Jako to je taký možný, no. Mourinho by som rozumel, on takú v pohode angličtinu, ale Fergusona by som nerozumel ani pol slova. No, jdem dál, protože už je zase 9, ty vole, už jsme měli za 2 minuty začínat Real a absolutně jsme tady v půlce, ty vole. Maradona skončil krátce po 60. narozeninách v nemocnici a podstoupil operaci. Vůbec tam neměli ten, jak se to jmenuje, omítku. Víš, omítka sem tam, na jednu máš rýmu, asi v nemocnici, nevadí. No, je velmi náročné být Maradonou, uvedl osobní lékař slavného fotbalisty. To chápu, jakože jsou určitě mnohem jako jednodušší věci, než být Maradonou. To jakože, jako zedník tam, ty vole, seš každý den, víš jak, sundáváš tu omítku a tam se nezastavíš. Každopádně bývalý hráč se naposledy objevil na veřejnosti v pátek v den 60. narozenin před zápasem svého týmu proti Patronatu. K jubileju dostal pamětní medaily a dort, ale ještě před začátkem duelu po krátké oslavě ze stadionu odešel. Víš co, opět má za chvíli zápas, on dekali. To je bude, cule.
Podle všudy přítomných vypadal slabě a nebyl v pohodě. Jeden z nejlepších fotbalistů v historii musel následně postoupit zákrok kvůli krvácení do mozku. Před klinikou se shromáždila asi 50 jeho fanoušků, kteří nadšeně přivítali zprávu o úspěšném zákroku. Maradona strávil v minulých letech v nemocnicích hodně času, často v důsledku svého bouřlivého životního stylu zedníka, jenž ho provázel už od dob aktivní kariéry. V roce 2004 byl například v nemocnici se srdečními problémy souvisejícím s užíváním bílé látky jménem prostě bílá látka. Později se dvojnásobný mistr italské ligy z Neapolí podrobil odvykacím kůrám kvůli závislosti na zedničině a loni v lednu byl hospitalizován s vnitřním krvácením do břicha. Takzvaně neberte drogy, buďte v pohodě. Asi tak. Prostě Maradona je ty vole střelec, ty vole. Podle mě jednou umře na party, víš co, někde, ty vole. Prostě tam pojede, ty vole, rakety, víš, a okolo sebe tak 12 holek a prostě si řekne, že pohoda, nevadí. Těž smart investor. Jo, smart investor, nice guy. Kámo, já si úplně u Maradony si úplně vybavím to mistrovství světa, víš, jak tam úplně je totálně světej a tam tancuje na tom, nebo netancuje, ale víš, tam dělá ty jeho úplně výlevy na té tribuně. Neviděl jsem to. Kdy ho tam úplně Neviděl jsi to? Kámo, no tak to přišel, ty jsem ti zachránil život. Ale jakože opitý byl na mistrovstvách světa? Jo, kámo, ale jako ne jako hráč samozřejmě, ale to bylo, že teďka poslední mistrovství světa. Aha, takže jako hráč byl světý. Ale ne jako hráč, kámo, ale toto, jestli jsi neviděl, kámo, tak to asi, je úplně... Asi iba jako, fotku, že... kámo, viem, asi fotku viem, kterou myslíš, toto... ale nějaké video jsem neviděl. Fotku určitě tak áno, to, si... to už to... viem, kterou myslíš, ale video určitě ne, protože já nevím. No už to máš poslané, to si pust, kámo, to je totální jízda. Já nevím, já to... Je to jak oslavoval gol Messiho. Aha. No ale toto musíš vidět, kámo. Víš, tam úplně... Proti Nigérii tam na začátku. Ještě pán z Bayernu stále nakladá, že ako som mohol povedať, že Messi s Ronaldom sú o triedu inde ako Maradona. Mm-hmm. A stále mi za to nakladá. Sinte, hneď sa vykecá klouček. Že to tak vraj nie je. Ale počkej, máš to tam puštené, jo. Nebo ne už? No, tam na začátku tam tancuje prostě s nejakou faninkou z Nigérie, víš co, během zápasu. A už od 8 sekundy už tam jde bomby. Vidíš? No, Jesus. Ale počkej, to přijde, kámo, to přijde ještě, vole. Tam teprve ty největší jízdy přijdou, vole. Kámo. Jako tam drží ten borec, vidíš to? 32. sekunda. Teraz to mám, vidíš teraz to mám akurát. To je píči, vole. Hele. Ale jako si zaháže, úplně zjetý prostě. Jo, úplně. Teraz tam spí. Ale už dal gola tady. A co on tam? Bude tam něco? Jo, už to si jde, hele. Messi dal gol, to je ten jeden jeho na mestru. Jo, kámo, ten záběr z mobilu, víš? Jako úplně kouká, úplně prázdný pohled, kámo. Hele, teď viděl tu kameru, tak... Já prostě úplně v píči prostě. Kámo, ledva stojí. Rocho, kámo, ne, zabiják, víš co, jaký tam zandal. Teraz se usměvál, jako úplně. Ale jak vyndal ty fakáče, teďka o tom úplně odnáší chudáka bobka, ty vole. Jo, počkaj, tam ještě nic. Bobek Maradona, vole. Jo, už si to dává. Kámo, úplná jízda toto, ty vole, to je jako. Ježiš. Hele, když nezapomenem, tak Gabča se nám snad připomene, aby jsme poslali ty odkazy, že máme je v chatu poslaný, tak stačí jenom pak ho vložit do toho videa. Protože toto nemůže vám ujít, to jako, že to je úplně legendární tohle. Ale tlačí nás trošku čas, tak musíme ty další témy trochu projet, tak jeď ty teďka. Jubilom Ramosa, Sergio Ramos oblíká dres Real Madrid z roku 2005. Získal 5 ligových titulov, 4 triumfy v Lige majstrov či 2 prvenstva v španielskom pohári. Na tom všetkom sa vlastne, no to je blbá veta, dobre, toto vyhral. A to isté platí aj pre prvé víťazstvo v novej edícii Ligy majstrov. OK, že tam sa opäť vlastne podpísal proti tomu Interu vlastne Ramos, že dával gól na 2-0.
No a o čo tu vlastně ide? Sa snažím nejako vydedukovať z toho. Já myslím, že dával 500 gól. Že dal 500 gólů, mám takový pocit, ne? 500? To je moc. To je blbost. To je hodně velká, kam 500 měl ani Ronaldo. Tak, to je pravda. To jsem jak ujebal teďka. Tak počkej, tak co měl? Tak 200? I to je nějak moc, ne? Ne 100, bo 100? 100 možná. Počkej, jak to máme na našem Instagramu. Ale... Jo, 100 gólov, presně. 55 hlaviček, 21 penalt, 2 priame kopy a 22 gólov nohou z hry. Čiže 100 gólov za Real Madrid dal. A tak co měl 500? Měl něco 500, ty vole, někde. Ale 500 gólov? To by sme mu... A to ne, to bylo asi zápas. To by mu už v sochu stávali, kámo. Už dávno, keby mal. Kámo, Kuman má nějakých 200 gólov z priamých kopov. Ale to mal... Tak Kuman, kámo, byl jaký král, no. Ale... To jako... Kuman byl jiný střelec. Každopádně, ty vole, na obránce to ale extrémní. Ale Ramos ho překonal v La Ligue aspoň, jo? Celkovo Kumana nemá šancu prekonať. Toto dole píše, že Rooney tohto roku sa stal najlepším kanonierom spomedzi obráncov La Ligue v celej jej histórii, vlastne keď prekonal 67 gólového Kumana. Ale keď si Kumana vezmeme za jeho celú kariéru, tak fakt on má vyše 200. Neviem, či 219, alebo nejaké také číslo má Kuman. Proste úlet. Souhlas. Kámo, keď si vezme, že on má 100 gólov, veď niektorí útočníci, dajme tomu takého druhého sledu, mieli za celú kariéru 100 gólov. Právě, to je úplně extrémní, že jo, to je masakr úplně, jako na obránce je to úplný úlet. 11. Lékaři chtějí provést průzkum na Ibrahimovičově těle. 195 cm vysoký útočník v mnoha směrech boří dnešní standardy, kdy se klade místo statné fyzické schránky stále větší důraz na rychlost a vytrvalost. Když si však švédská modla v roce 2016 zpřetrhala přední křížové vazy v koleni, navzdory veškerým očekáváním se dokázala ve velkém stylu vrátit na hřiště. Jeho koleno je tak silné, že dokonce ani lékaři nikdy nic podobného neviděli. Mají v takovém stavu, že to je po 20leté kariéře skoro až neuvěřitelné. Až s fotbalem skončí, doktoři by jeho koleno rádi prozkoumali. Kolenům a vazům se celkově tady hodně věnují a i proto patří v oboru k nejlepším na světě. Řeč byla o univerzitě v Pittsburghu. Hovoril to cesta vlastně Raiola. Jo, Raiola to říkal. Cesta 39letého snajpera je v skutku velmi specifická. V lednu se vrátil do Evropy a svou přítomností i výkony probral skomírající AC Milan. První 4 utkání série A v této sezóně mu vynesla hned 7 střelných gólů. Jaký zabiják. Teď už má 8 teda, no. Ale kámo, že vieš, to je také pro mňa... Raiola si s Ibrom dobře rozumie, tak budou prostě voloviny trepať, já si myslím. No, a my jasné, ještě také jakože věci, že chce jeho proskumat a také věci. Nevím, no, podle však... to také reči má Raiolu, já bych se to tam nějak nehrotil asi. Yes, a tak on pomáhá toho jeho brandu, víš, že prostě je to jeho agent, tak mu pomáhá tvořit ten brand, že prostě jeho koleno je prostě Terminátor, že víš. Kolem úplně, víš, prostě. Jo. A Morata se vrátí do národného týmu. Ten aj španělské futbalové repre Luis Enrique po oktobrových steleckých suchotách by rád novembri viděl od svojich zverencov viac gólov, aj preto na prípravný duel v Holandsku a súboje Ligy národov vo Švajčiarsku a doma proti Nemcom nominoval až 7 útočníkov, okej? Okay? Kámo, 7 útočníkov a budú hrať 4-3-3 a bude hrať 1, maximálne, už to vidím. Ale počkej, zase musíme brát novináře s velkou nadsázkou, že 7 útočníkov môže byť aj krídla, môže byť i faty. No práve. Máme dole, počkej, schválne, máme dole nomináciu. Morata, Oyarzabal, Traore, Olmo, Fati, Moren, jo, vlastně on tam je asi jediný útočník. Jo. Jako ten Moreno ještě, no, z Villarrealu, ale to je jediný. Jo. No, když berou Daniho Olma jako útočníka, tak jako hodně štěstí. Hra v útoku jednou a to minulý týden, ty vole. A že by to byl nějaký závodník, to teda ne. No, jako ne. Není asi druhý Brazní úplně nebude, no. Do národného týmu se teda vrací Morata. Tiež je tam vlastne nominovaný Ferran Torres, Traore, ako už bolo povedané tí hráči, že ani jeden vlastne nie je útočník. Morata je už iný hráč, odkedy sa vrátil do Juventusu. No tak akože zmenil sa za veľmi rýchlu dobu, za 2 mesiace už je to iný hráč, alebo za mesiac. No asi. Viac si veria, strieda viac gólov. Je nové futbalové, ja sa okujú zjej vo veľmi dobrom svetle, povedal to Enrique. No ver, přišel do Juve za ten měsíc, ty vole, ho tam předělali a teďka z něho je... To úplně jiný hráč prostě. Úplně, teďka David Villa je z něho, jo, prostě, novej. Už nedává goly hlavou vůbec.
Už ne, teďka už tam dělá koloběžky a zasekává. Ne, vlastně přestal zasekávat, ale bude tím. Přestal zasekávat a dostal se do repre teďka. 7 útočníků, no. No, 7 útočníků a nakonec tam máte jednoho a to je ten Morata. Děkujem velice novináři za zpravodaj, moc šikovní jste. Děkujem, že nás také zasubujete hodnotnýma informacema, bez vás by to bylo moc složitý ten život. A teraz počuval, 7 útočníků, tě on jich tam chce hrát. Sipte, a oni pičo, vole, jak tam bude bojovat s tím Molmem v tom útoku, nikdo neví. A nebo že by Adama Traore nastoupil jako střední útočník, nevím, no. A si pičo, víš si představ úplně ten útok. Vpravo Morata, vlevo Moreno a uprostřed Adama Traore, klasický střední útočník. Ty ale sedm útočníků nominoval, ty králo, to je blázon. No, jo, prej, tak bylo jich tam 7, nebylo jich tam 7. Ale jak jsem povedal, že nominovali jich 7 a bude hrát 4-3-3 a potom vlastně no, vyklidlo se z toho no. Ještě větší pruser, no. No právě, ty vole, to je piče, vole. Kurva, ještě že než tu noviny, ty vole, to bych vždycky, já bych toto bych viděl, bych se rozčil, víš, bych tam viděl, víš, a úplně ten titulek, španělská reprezentace, Enrique nominoval 7 útočníků, bude neuvěřitelný protlak, dostane Morata šanci, nebo ji dostane Dani Olmo, kdo to bude, nebo že by Adama Traore nastoupil uprostřed útoku, to uvidíme hned po reklamní přestávce, takhle nějak, no. Myslím si, že máme krásný emoční závěr. Jako úplně se těm útočníkovi úplně v píči, kámo. Kámo, ne. Jiná jízda. Dobre, pojďme na podcast o Reále. Jdeme, končíme rozkecáno, mějte se přesně tak, jak chcete a začínáme podcast o Reálu. Čauko.